Tak mně přišla nějaká zpráva na Instagram a já jsem si myslela, že to je fake, že to vůbec není pravda. No a pak jsem volala mámě a ta říká, že to asi pravda bude. A já jsem jí to zakázala nejdřív, no. Nemám. Tak mluvili jsme s někým, kdo dělal rešerže, tak nějaký témata jsme probrali, ale netušíme teda. Tak asi na něco, co je pro mě úplně jako cizího, protože život sportovce a herců je úplně obrácený, třeba to, že jako lidi jako on většinou pracují po večerech, že? A to já vždycky už chodím spát, tak jak třeba ty lidi pracují s tímhletím režimem? Já bych se zeptala, kdo furt bere hosty. Mamka je v pohodě, ta je zvyklá a já jsem trošku nervózní, že tady vidím, že tady bude hodně lidí.